Ahoj, vítám vás u již třetího podcastu zde na Střední průmyslové škole a obchodní akademii v Bruntále. A dneska jsme si pozvali pro nás docela speciálního hosta, působí jako kytarista v Poetice a také jako kameraman u Radima Věžníka. O tom si povíme dále v podcastu a já bych tady rád uvítal Dave Macu. Tak já tě tady vítám. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak ještě na úvod, abychom to nějak začali, jak se jelo do Bruntálu? Překvapivě dobře. Na to, jaký je teďka počasí, tak to bylo v pohodě, hezký, čistý. Tady jsou připravení na zimu. Tady vždycky. Oproti jiným krajům. To je žádný příkop nic, jo? Ne, bylo to super. Tak jo, a ještě, jestli sám představíš nějak divákům, kteří jako o tobě možná neví nebo ví, tak nějak svými slovy se představit v rychlosti. Já jsem Dave a hraju na kytaru. A točím občas. to asi jako, to stačí. Ty jsi vlastně hodně spojený s Bruntálem, tak se zeptám, tím, že jsme na škole, tak kde a co jsi studoval? Já jsem gimplák, původně 8letý gimpl, hranatá hlava, tady v Bruntále na státním. A předtím teda ještě jsem chodil do Amosku, tam nevím, jestli vůbec ještě existuje. Myslím, že ještě běží. Jo. A to je vlastně asi všechno, tady jsem odmaturoval, vyrostl, podchovaný, vyrostlý v Bruntále. No a vlastně potom nějaká vysoká byla tam ta ambice? Jo, určitě. Já jsem strašně dlouho chtěl na práva, kde se mi to podařilo na třetí pokus do Brna se dostat. Tam jsem vydržel 3 roky a pak jsem ukončil studium. Ukončil sám? Dobrovolně, nedobrovolně, bych to řekl asi. Vyrazili mě od zkoušky, ale já jsem se na ní nepřipravil. A zkouška jako z jakého oboru? Jaký veřejko? Ne, to bylo dějiny právního myšlení, se jmenoval ten předmět. Bylo to za 2 kredity, takže to stalo za to. Takže vlastně ještě, jak jsme se zmínili, tak nějakou spojitost s Bruntálem máš. Mm. Mimo jiné, že jsi tady jako vyrostlo, tak máš tady jako ještě nějaký jako sídlo, nebo vlastně jezdíš sem rád často, rodiče, nebo tak? Jo, já už 10 let bydlím teda v Brně, ale mám tady rodiče a jezdím semka docela často, bych řekl. Možná ne tak často, jak bych chtěl, protože to je tady vždycky takový nostalgický. Je to tady takový hezký, když tady semka přijedu, že sice tady nic moc není v tom Bruntále, ale je to takový, to, ty vzpomínky se vždycky vylijou z každého toho místa, jak to mám tady prochozený. Takže za rodičema semka občas jezdím, nejenom na svátky, ale prostě vždycky, když je příležitost, tak semka zajedu a je to tady vždycky taky příjemný se tady vrátit. A kdybys měl třeba vybrat nějakou topovou vzpomínku z Bruntálu, máš nějakou třeba zážitek někde se spolužákama, z hospody? Já nevím, jestli to je publikovatelný, jako, ale jo, tak my jsme hodně často chodívali do společňáku, nevím, to je, jestli ještě frčí společňák. Jo, ještě. Tehdy to jako bývalo často, každý pátek vlastně, a to vždycky byly super akce a super party. Já jsem teda vždycky byl trošku, jak to říct, introvert, takže já jsem se moc, jako neměl jsem velkou skupinu kamarádů, ale vždycky jsem se tam jakože dokázal zabavit. A ta parta vlastně docela zůstala, že my se taky občas potkáme. Není to teda tak asi často, jak bych chtěl, ale třeba teďka se z té party 2 vlastně vzali, takže tam jsem byl na té svatbě to točit a to teda od si to už nepamatuju, jak to dopadlo. To bylo to jako moc fajn svatba. No vlastně jsi říkal, že už bydlíš v Brně, tak kdybys porovnal třeba kvalitu života Brna, Bruntálu, je to jinačí, nebo i ta tvrdost těch lidí? Říká si, že tady jsme hodně tvrdí lidi, tak jestli jako tam jsou kým měkcí na té Jižní Moravě. Tam jsou měkouši všichni. Ne, je to určitě něco jiného. Je to za prvý, Brno je mnohem větší, což má své výhody, to, že tam je víc příležitostí, jak pracovních, tak kulturních, tak všech. Na druhou stranu, co je největší nevýhoda, tak je čas, který tam člověk stráví na cestě. Kamkoliv se potřebuji dostat, tak musím počítat minimálně 30 minut, což tady projdu Bruntál tam a zpátky 2x. Takže to je jako největší rozdíl, co já tak shledávám, a také je tam teda v Brně teplejc. Je to příjemnější. Teďka v těch zimních měsících jsem přijel tady -6 stupňů nebo kolik a já jsem vyjížděl v +2, takže to docela člověka hitne. No, takhle. A vlastně tam je hodně příroda v tom Brně, jezdíš rád třeba na Jižní Moravu, Mikulov, ty vinné sady, nebo jako to se... Já bydlím v Bystrci, což je přímo u přehrady, takže já tam mám všude kolem baráku tu přírodu, takže já nemám moc potřebu jakoby vyjíždět někam dál, ale jezdíme s přítelkyní a se psem docela často takhle jako po okraji a někdy aj úplně pryč, ale máme to tam proježděný, prochozený, je to tam pěkný, je to takový příjemný tam.
No my jsme vlastně předtím, než jsme natáčeli, tak jsme naťukli to téma, že Brno, že nikdo to nemá rád. Tak stává se ti často, že třeba tady lidi z Bruntálu, co potkáš, řekneš, bydlím v Brně a mají na to nějaký narážky, obecně všichni lidi? Tady v Bruntále si nemyslím, protože já mám pocit, že 90% populace Brna jsou Bruntaláci, kteří se tam přestěhovali odsud, takže tam zas tak velký rozdíl nevidím. Ale jako jo, když přijedu třeba do Prahy, tak odkud jsi z Brna? Já jsem má teda původně z Bruntálu, Ježiši Krista, tak to ještě si zpomohl teda. Takže jako jo, ty narážky schytávám, ale tak oni jsou z Prahy, oni to nemůžou, že jo, to je diagnoza. Tak jsme byli diváky z Prahy, ale tak utečem z toho Brna. Byli diváky z Prahy. Utekl bych z Brna, to se doporučuje a dal bych se... Přesně. A přesunul bych se na tu hudební kariéru. A proč vlastně zrovna hudba? Věnuješ se nějak odmala, co se týče nějakého hudebního nástroje, protože ty jsi kytarista, nebo to nějak v průběhu života přišlo? Mě naši, když mi bylo asi 6, tak mě přihlásili na klavír, což bylo super. Já jsem měl skvělého učitele na klavír, který potom bohužel umřel při autonehodě a dostal jsem učitelku nějakou, kterou už se ani nepamatuju, jak se jmenuje. A vím, že to mě přestalo strašně bavit, protože já jsem se rád učil věci sám. Jakože to jsem si poslechl, tak jsem si to chtěl zkusit zahrát. A ona mě strašně drtila toho Sarauera, což je taková bible pro začínající pianisty, prostě notičky a etidy a tady tohle. A mě to strašně přestalo bavit, protože jsem nemohl dělat to, co jsem chtěl a byl jsem jako kdyby nucený do toho, co chtěla tady ta paní učitelka. To jsem s tím přestal a hrál jsem už jenom tak jako pro radost doma občas. No ale jako hudebně, já jsem už asi ve 4. třídě začal psát texty, což byla hruza. Ale byly to vlastně, já jsem strašně poslouchal Linkin Park tehdy a já jsem předělával songy od nich jako kdyby do češtiny, ale ne, že bych je překládal, ale že jsem si to přepisoval, aby mi to jako kdyby šlo do pusy. Byla to hruza, ale ten bloček ještě máme určitě někde doma. Mamka si ho určitě schovává, nevím proč. A až pak budu někdy potřebovat, tak ho vytáhne v nejhorší situaci, podle mě. A potom vlastně ke kytaře já jsem se dostal úplně jak slepý k houslím. Že jsem byl u kamaráda Arného Pavlíka, který byl potom i kytarista v kapele mojí první. A měli jsme nějakou přespávačku a pořádali jsme hry na počítači a on tam měl kytaru. A já jsem si říkal, že to by bylo super si zkusit něco zahrát. Tak jsem si začal tam učit jeden akord. Bolelo to jako blázen, upozornění pro všechny, co nehrajou na kytaru, chcete se učit na kytaru, bude to bolet. Hodně, první měsíce. Ale mě to prostě bavilo a tak jsem si furt hrál ten jeden akord a on potom říká, a když tam dáš tady tenhle druhej, tak už máš jakože skoro písničku. Tak jsem to začal tam trénovat, takže z přespávačky, kde se měli hrát hry, tak skončilo tím, že já jsem si tam drnkal dost otřesně na kytaru a kámoš se nudil. Ale jak mi to potom už zůstalo, chytlo se mě to docela, takže jsem přišel domů a řekl jsem našim, já chci kytaru, a oni řekli, v žádném případě, tady máš klavír. Ale nějak jsme z půdy vyhrabali nějakou starou kytaru, co kdysi měla mamka. Já jsem jí říkal pracovně parlo, protože to nebylo nic jiného, jenom s natoženýma strunama. Neladilo to, nehrálo to dobře, ale stačilo to. A na to já jsem 2 roky se učil hrát každý den, skoro 6 hodin, vždycky, když jsem přijel ze školy, tak jsem to fakt jakože drtil, dokud mi nekrvácely prsty. Takže tak nějak jsem se k tomu dostal. No a potom už kapely a tak. Ještě jsem zjistil, Monašo, že v roce 2013 se zprojevoval do finále hudební soutěže Česko zpívá. A tak co to bylo vlastně za soutěž? To dneska už to asi neběží, nebo není to asi aktivní? Nevím, jestli to běží. Vím, že jsem se k tomu dostal nějak úplně náhodou, že jsem viděl Leták v Olomouci na nějakým tom panelu, co tam Česko zpívá a soutěž pro zpěváky. Já jsem si říkal, to by bylo super. Tak jsem se tam přihlásil vlastně na prvním castingu, který byl de facto jako veřejný, to bylo skoro jak divadlo. Tak jsem dostal divokou kartu od, ježiš, kdo tam byl ten poroce, Kamila Nýveltová, myslím, že zpěvačka muzikálová. Tak jsem dostal divokou kartu, že jsem postoupil rovnou jako kdyby mezi top 10 finalistů, tak jsem z toho byl samozřejmě nadšený, mě bylo tehdy 18, myslím. A potom ve finále jsem skončil, myslím, 4. nebo tak nějak. A vlastně ta soutěž jako taková mi nic moc jako nepřinesla. Byla to zkušenost, ale že bych potom se někam jako nějak díky tomu dostal, nebo že by potom o mě někdo věděl, to jako moc ne. Jediný dobrý zážitek z tam je, že mě se pokazila kytara během toho živého vystoupení, které se ještě vysílalo online. A přestal mi fungovat vlastně jack
elektroakustice, takže mi vypadával ten signál a zvukař úplně šílel, protože to tam jako lupalo během toho zpívání. Tak já jsem se rozhodl, že to teda odspívám na punk, tak jsem si vypojil ten kabel a začal jsem se, bylo v Trutnově, myslím, zkusil jsem prostě uspívat a uhrát tu halu bez toho. A viděl jsem to zvukaře, jak se tam zadu trhá vlasy, protože to šlo samozřejmě z mikrofonu toho přenosu a tam nikde, já nejde, ne, to ne. Tak tam přiskočil jeden z porotců, teďka nevím, jak, kdo to byl už, ale vím, že celou dobu po zběhu toho songu stál za mnou a tak mi držel ten jack v té kytaře, tak to bylo takový hezký, že jsem měl vlastního technika tehdy. Ale jinak to vlastně nemělo žádnou, bylo to zajímavý, poznal jsem tam docela super lidi, se kterými jsem furt jako v kontaktu nějak, ale ne, že by to odstartovalo nějak hudební kariéru nebo něco takového. Tak to je super. No, ještě bych se chtěl zeptat teda na tu kapelovou historii. Hmm. To už jsi naťukl a já jsem si myslel, že napřed si působil v Minute to Escape. Byste se pak nějak přejmenovali na Platonic. Hmm. Vlastně nějak přetransformovalo, to se potom tak v přátelském duchu rozpadlo. Hmm. A skončil si v Poetice. Yep. Tak bych tak nějak chtěl vědět tu cestu, kdy to vzniklo. Jo. Ona úplně první kapela, kterou jsem měl, se jmenovala By the Way. A bylo to s kamošema. Vlastně oni všichni byli odsud z Průmky. Kromě Jirky Ovčačíka, basáka, ten byl taky z Gimplu. A my jsme zkoušeli vlastně tady na intru v bývalý budově, tam byla nějaká místnost, kde nás tady pouštěli. A to bylo vlastně jenom záminka, proč vypadnout z domu. My jsme vlastně udělali možná jeden song za 3 roky naší existence a zbytek byli prostě jenom že jsme tady jako felili. No a potom vlastně já jsem začal docela brzo točit na YouTube covery. A při jednom tom coveru jsem hledal někoho na roli, prostě týpka, co tam půjde nějak s holkou a tehdy to vzal vlastně Peťa Havlík. A potom, co jsme dotočili, tak jsme si šli sednout do Roští na Svařák a on říká, hele, máme kapelu a máme tady zkušebnu na Obchodce, nebo na Obchodce to bylo, myslím, nevím teďka, nebo na Petrínu. A kdybys chtěl, tak si někdy pojď s náma zahrát a tohle a říkám, jako já nechci úplně do existující kapely. No to nevadí, tak budeme hrát jako jenom my dva a tohle. No, pak jsme tam přivzali vlastně Arného Pavlíka, který byl u mých kytarových počátků, a Peťu Švedrnocha, který tehdy taky byl v nějaký kapele. A začali jsme to tak nějak smolit. Řekli jsme si, že potřebujeme název, tak jsme vybrali Minute to Escape, což je vlastně z citátu zpěváka Alexe Gaskarta z All Time Low, to je moje srdcovka kapela, který vlastně říkal, že nenabízí svým posluchačům nějaké řešení problému, ale minutu tomu od nich utíct. Takže to bylo Minute to Escape. Strašně hluboký. Aspoň to jsme si tehdy mysleli. Ale zjistili jsme, že s anglickým názvem je docela problém. Takže nás představili zhruba 80 různýma způsobama na každém koncertě. Byli jsme od Minute to SCP po Minage to Edspeš a Minute to Escape možná jednomu moderátorovi se povedlo. A tak jsme řekli, že to přejmenem na M2E, což byla vlastně jenom zkratka. S tím jsme se dostali do Gerament Academy na Očku, to byl takový projekt, který sledoval život nebo fungování 3 kapel. Měli jsme tam nahrávat song, klip, baskovali jsme pod Karlovým mostem, to bylo strašný. A takový prostě promofocení a tohle. No a díky tomu, že jsme vlastně byli jako M2E strašně dlouho na Očku, asi 5 roku, každý den jsme tam nás bylo vidět, tak si nás všimli tehdy Universal Music, kteří s náma chtěli podepsat smlouvu, ale jejich první podmínka byla, že M2E prostě je blbej název. Že to zní trošku jako produkt od Garnier a že to by jako úplně nefungovalo. Tak jsme 2 měsíce začali intenzivně vymýšlet název. A docela těžký vymyslet název, jakože když člověk prostě musí z ničeho nic. No a pak nějak přišlo Platonic a stalo se Platonic. No a byli jsme pod Univerzlem vlastně 2 roky, což nám vlastně taky moc nepřineslo tehdy. Vydali jsme jenom 2 songy a potom vlastně, až co jsme se od nich oddělili, tak jsme začali nějak fungovat víc. Vydali jsme vlastně album Vše bude OK, který jmenuje se Vše bude OK, a pak přišel život, no. Pak Bubeníkovi se narodil synek malej, basák se začal víc věnovat práci, tak už to nějak přestalo dávat jako kdyby smysl mezi náma. A tak jsme to jakoby rozpustili, že jako bylo to fajn těch 10 let fungování, ale nikdo se tím vlastně neživíme a je to spousta času a spousta práce, co ta kapela obnáší. Tak jsme se rozhodli, že to teda rozpustíme.
No a zhruba půl roku na to, kdy já už jsem se smířil s tím, že přestanu hrát, protože to byla, jako pro mě to bylo docela strašné. Já jsem to chtěl fakt dělat od děcka. Já jsem od útlýho věku prostě vystupoval na tom pódium a hrát ty songy. A teďka vlastně jsem měl před sebou život, který jsem vlastně neviděl, co s ním, jak s ním jako naložit. No a půl roku na to, jak jsem se s tou už jako kdyby zpamatoval, mi napsal Dan Hrdlička, vlastně klávesák z Poetiky, se kterým jsme produkovali album pro Platonic právě. A ten říká, mám pro tebe nabídku, kterou 100% odmítneš. A já jak nemám rád, když mi někdo říká, co mám dělat, tak jsem to vzal, no. A tak jsem se ocitl v Poetice a je to super. Kluci jsou fajn, už mě ani moc nebijou. To říkám teďka všude, ale to není pravda, jo. Oni jsou fakt super a jako rozumíme si i v hudební stránce, i v té osobní, takže myslím, že to jako má budoucnost. Aspoň věřím v to, já. No a je tam nějaký větší rozdíl jako ten Platonic, Poetika, co se týče jako neprofi, profi skupina, třeba nevím, víc faninek, víc podprsenek na pódiu. Tam je největší rozdíl podle mě to, že my jsme se s Platonic snažili být profi a Poetika už je profi. Že to je jenom ten schůdek dál vlastně. A jinak, co se týče nějakého fungování, tak vlastně ani moc ne, ono to funguje stejně. Jenom kluci tím, že jsou tam jako kdyby všichni do toho angažovaní, že vlastně mají jakoby větší cit na ty hity, tak se to jako kdyby dělá jednodušeji, než to postaví na jednom člověku. Takže my vlastně i Dan, i já děláme produkce, máme i párkrát do roka chaty, kde prostě se zavřeme a tam uděláme třeba 24 písniček, jenom strašně rychle a s tou člověk pozná, jestli to je dobrý nebo ne. Takže ten materiál, toho materiálu tam je víc, než když jsem to musel dělat celý vlastně jenom já s Platonikama. A rozdíl je v tom, že vchodí víc lidí, no, na ty koncerty. A je to... Já v tom třeba osobně nevidím jako rozdíl. Já, i když jsme hráli pro 10 lidí, tak mi to přijde stejný, jako když teďka hrajeme pro 500, že stejně člověk vidí jenom těch prvních 5 řad v těch světlech a ve všem, ale je to rozhodně jako super to slyšet, no, tu odezvu od těch lidí, když se dohraje song a oni jako ječejí a pískají, tak to je příjemný. Tak to je jako rozdíl, ale jinak vlastně to fungování je de facto stejný. No vlastně je v Česku tady, nebo jak je v Česku tady těžký prorazit jako kapela? Ty to víš jako z těch obou stránek jako profi i neprofi, protože to je těžké asi zapůsobit na posluchače, se týče, co sledují televizi, co poslouchají rádio, co jsou na streamech, tak... Je to určitě komplikovaný, když ten náš malý rybníček je docela malej, tak těch interpretů je dost. Jakože každý den vznikají podle mě desítky, to fakt jako se nezdá, ale je jich tady hodně. A jako náročný to je prorazit, ale já si myslím, že když člověk nedělá blbý věci, což spousta lidí třeba jako dělá a neví o tom, což je nejhorší, když nemá někoho, kdo jim dá ten dobrý feedback. Jako, hele, tohle to je fakt špatný, to prostě, no, já to dám na YouTube, cvak, je to super, Ondrášku, krásně si to vymyslel. Jméno náhodný. Ale když člověk prostě jako na to maká a stráví na tom jako spoustu času a je potřeba se prostě smířit s tím, že prvních spoustu let bude odříkání a čas strávený, nezaplacený, bída, nouze, když to řeknu přehnaně, ale jako jo, člověk tomu potřebuje dělat školu nebo pracovat a fakt to docela dost vytěžuje. Ale jako asi to je jednodušší, než se prosadit třeba v zahraničí, podle mě. Že přece jenom Amerika nebo tady toho, tam je jich jako 100 000 těch umělců víc a tam je to fakt jako velký úspěch, když se člověk dostane do toho mainstreamu. A tady, jako já jsem se naučil jednu věc, kterou mi řekl Mike Láč z Benzonu, který vlastně říkal, že všechno je jeden e-mail daleko. Takže nebát se prostě oslovit ty lidi, napsat jim ten e-mail, oni teda sice ze 100 e-mailů 99 odmítne, ale pak ten den se třeba chytne. A i v rádiích jsme to zažili úplně stejně, že jsme posílali ty songy do rádií a všichni napsali, ne, děkujem. A pak jedno rádio napsalo, to je super, nasadíme to do rotace a pak už to začíná jako kdyby nabalovat. Takže je to, záleží na tom, co člověk chce do toho investovat, jak teda finančně, tak časově, tak na nějakým tom štěstí asi trošku chytnout toho člověka, který zrovna se k tomu dostane a který má ten potenciál to někam posunout. No.
No a vlastně ta cesta toho úspěchu, je tam i potřeba třeba nějak do té propagace se tlačit, do toho show businessu se nabourá, my víme, jako máme spoustu zpěváků v reklamách a tak. Jo, jo, určitě to k tomu patří, je to součást toho, proč někteří zpěváci nemají třeba skoro vůbec žádný zhlédnutí, ani streamy prostě, ani vlastně, že ta jejich hudba vlastně nikomu nezajímá, ale ty lidi na ně chodí, protože je znají z nějakého seriálu nebo z nějakého filmu, že jsou třeba zároveň herci. A tím neříkám, že tu hudbu dělá špatně, ale třeba to není úplně mainstreamový pop, ale lidi to prostě znají a jdou tam primárně za tím člověkem, že se chcou jako kdyby podívat na ten obličej, který znají z televize. Takže ono to k tomu patří. Asi to je důležitý, my to docela se snažíme taky dělat, ale to je možná ta nejtěžší část na té hudbě, protože člověk tohoto dělat nechce. My chceme prostě hrát a skládat a neřešit, tyjo, za 2 minuty máme přidat něco tady na Instagram a na TikTok a hlavně my jsme všichni už na Mikon 30, takže my už jsme jako odrostli tady z těch sociálních médií, my si pamatujeme Facebook a Instagram v plenkách a teďka TikTok absolutně jako nestíháme, ale snažíme se a je to součástí propagace, no, prostě se tlačit všude a být furt na očích, protože lidi dneska strašně rychle zapomínají. A to, že před měsícem měl člověk jeden dobrý song, neznamená, že za další měsíc ho bude někdo pamatovat. Je to strašně rychlý ta doba. Ale jsem rád, že jsi zmínil zrovna ten TikTok. A asi určitě jako kapela chápete, jaký to má dneska potenciál, ty krátkometrážní videa, že to má prostě velký čísla. To snažíte se třeba tam jako prosadit tanečky, trendy? Dělali jsme to, já jsem teď v té kapele ještě nebyl, to bylo asi měsíc předtím, než jsem tam jako nastoupil, tak vím, že kluci se něco takového pokoušeli, ale mě to nedává jakoby smysl moc, že my bychom měli propagovat tu hudbu, co děláme, a ne to, že jsme schopni napodobit někoho, kdo dělal taneček už 1000krát před náma. Třeba se pletu, já tomu to fakt nedo... Já TikTok totiž ani nemám v telefonu, takhle. Ale jakože kapelní máme a spravujeme ho, nebo se aspoň o to pokoušíme, já ho teda nemám. Ale je to, já nevím, to je takový, mně to vždycky přijde jako strašný cringe, když to vidím, že někdo to dělá jenom proto, aby tam naházel ty views nebo ty prokliky. Ono totiž, mám pocit, že na TikToku je strašně jednoduchý získat kvanta těch views a mají jich, jako spousta lidí má miliony tam views a to je takový jako jedno oké mezi slepým i králem, prostě jako na co to potom je, když mám tam 20 milionů zhlédnutí, super, a to dalších miliarda lidí taky. Takže jako já TikToku moc nehoduju, já furt jsem Instagramovej, no. No, tak na tom Instagramu jsou Reels, takže to je asi jo, podobná to je to stejný, báze. To je to stejný de facto, ale jo. Je to takový to, že ta ikonka je pro mě příjemnější, protože ji znám. A myslím, že jako na Instagramu jsou jako mnohem zlejší lidi, že jako tam ty komentáře, tam se jako nebojí. To nevím, to nemůžu posoudit tím, jak TikTok nemám, takže... Asi jo, ale zase to je podle mě mnohem méně toxický prostředí než třeba Facebook. Takže ono to podle mě čím starší médium, tím toxičtější. Jako třeba existuje X-chat ještě, tak to by mě docela zajímalo, jestli tam neexistuje X-chat, dobře. No vlastně na tom TikToku to by šlo nějaký úspěch, tam jde vlastně nahrát vlastní písnička, já vím hodně těch interpretů, tam má písničky, udělali jako nějakou soutěž, jdou udělat nějaký taneček a tím oni získají ty diváky, no posluchače. Jo, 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 my tohle to jako plánujeme, že nechceme jako kdyby jet na tom trendu úplně, když to řeknu takhle blbě, jako že nechceme kopírovat tu hudbu, která je trendy, což je vlastně na jednu stranu hloupý, protože na tom stojí ten algoritmus, ale chceme právě zkusit ten trend, ne že vytvořit, ale prostě dát tam ty naše songy, aby ty lidi s tím nějak interagovali. Ale my teďka zrovna ještě řešíme do toho album, že dokončujeme a točí se teďka klipy a je toho prostě spoustu, takže se to tak jako posouvá na tom, že žebříčku hodnot trošku níž a níž, což by asi nemělo. Ale asi bychom na tom měli trošku báknout. No. Jako vím o tom, že tohle to se dá dělat, že ty sítě jsou k tomu uspůsobený, aby ty lidi na to vlastně, aby je to udrželo u toho. Ale prostě, nevím, jestli jsme vykopávky prostě, no. ještě jsme se do toho nedostali, ale my se tam dostaneme, já tomu věřím. My jako usilovně na tom pracujeme, aby jsme to pochopili, jak to funguje. No, tak to já taky věřím tady na škole. Nicméně, co se týče teda nějakých těch lidí, co vás poslouchá, tak dá se nějaké kategorie jako věk, pohlaví, starší, mladší?
To úplně nevím. Asi by se to dalo z nějakých analýz zjistit na, na Spotify a tohle. Ale co jako třeba z koncertů si myslím, že jako asi víc holky poslouchají. Ale to věkový rozmezí, jako fotíme se tam aj úplně s prckama, co prostě přijdou s rodičema na koncert, a aj třeba s 50-60 letýma lidma, kteří přijdou, já už vás poslouchám 6 let, to super, jako, že to jako osloví takovou velkou škálu lidí. Myslím si, že co nám docela chybí, tak jsou takový ty teen výřez, jakože 14 až 18, ti teďka hodně jdou na tom rapu a na Kalinovi a na těchto těch, kteří jsou jako super, takže tam to jako chápu, akorát to trošku náš, není to náš žánr. Ale že by se dalo přímo takhle nějak kategorizovat, jakože víme, že když uděláme nevím, trička pro holky ve věku 20 až 30, tak se všechny vyprodají, to asi ne. Je to takový, je to širší škála. Tak. A když jsme zmínili teda trošku tu, ten žánr, tak do jakého se dá jako ta poetika? Vím, že vy máte jako nějaký asi rock, ale i částečně rap, že tam máte nějaký spolupráce. No tam, jo, on je to vlastně pop, teď už, a dřív, kdy tam byl ještě vlastně Eda Rovenský paket, tak tam byly i rapový sloky, ale ten už teďka vlastně odešel z kapely, takže už je to jenom zpívaný a je to pop furt, teďka se snažíme trošku, nebo aspoň já se to tam snažím trošku dotlačit, tam jako ty kytary dostat, protože tím, jak já jsem vždycky na těch kytarách založený, že prostě song je o kytarách hlavně, tak teďka je to tam vlastně přesně naopak, že tam je hlavní ta aranž z nějakých třeba synťáků nebo kláves a nebo klavíru. A ta kytara to vlastně jenom doplňuje. To je pro mě úplně nový svět třeba, což je super, protože já jsem 10 let s platonikama neměl vlastně potřebu se vůbec učit nic novýho. Já jsem vlastně tím ještě, jak jsem zpíval, tak jsem furt hrál jenom akordy a nějak zvlášť jsem neřešil nic ostatního a teďka, než jsem nastoupil do poetiky, tak mi vlastně poslali záznam ze zkoušky, kde byl jejich bývalý kytarista, který tam nahrál ty party. Já jsem si to poslechl, řekl jsem si, super, to nedám. A začal jsem to jako se učit a musím říct, že teďka za ten rok, co jsem s poetikou, jsem udělal 400% větší progres na kytaře, než co jsem udělal za těch 10 let s platonikama, což je super. Ale furt je to pop, já tam furt nejsem, nebo necítím tu kytaru jako hlavní, nejdůležitější nástroj. Což je na jednu stranu, jako to vyzní, že to je blbě pro mě, ale ono to vlastně je super, že se to tak jako hezky doplňuje všechno, je to tak do sebe jako zapadá a není to, jsme kytarová kapela, ale prostě jsme kapela a máme kytaru. Máš třeba někoho, nějakého interpreta, který bys chtěl na featu, kdyby tam byla ta možnost, přišel by, já nevím, kdokoliv, třeba i ten Kalin, tak jakože jo, jdem do toho. Jako asi by to bylo super v rámci marketingu. Úplně si nejsem jistý, jak bychom to dali dohromady zvukově, protože přece jenom jako Viktor Šín, Kalin mají velice specifický ten žánr, který dělají, který není úplně ten náš. Takže na jedné nebo druhé straně by se muselo nějak jako udělat nějaký ústupek, ale nemyslím si, že by to bylo nereálný. Že bych měl přímo někoho, my jsme teďka dělali se Sebastiánem, vlastně song Nevinná, a teďka momentálně asi žádný feety neplánujem. Nevím, jestli třeba Ondra Zpěvák nemá něco vymyšleného, protože on píše texty a když člověk píše texty, tak ho napadne, jestli to nemůže být pro někoho jako lepší. Ale já si spíš myslím, že tím, jak se teďka poslední dobou poetika snažila o ty feety a vlastně na každém albu nějaký ten feet je tam vlastně s Mirajem a je tam s, ještě s kým si teď nevím, s Katarínou Knechtovou. A tak nějak to jako, že vypadá spíš, že tohleto album bude víc poetika než feety. No a kde vystupujete s kapelou? Jsou to nějaké třeba festiáky, plesy nebo... Všechno. Úplně všechno. A i oslavu narozenin jsme hráli letos, svatbu jsme letos hráli. Jsme tam pozvaní, jako, nejsme jako svatební kapela, ale pozvou si nás tam a zahrajeme třeba 6 písniček v pozdních hodinách, kdy už to nevadí skoro nikomu. Protože samozřejmě potřeba počítat s tím, že to není koncert, že ty lidi o tom kolikrát ani nevědí a najednou tam je kapela, která tam začne hrát živě na malým plácku a je to dost nahlas, takže některým to třeba jako vadí. Teďka jsme dokonce hráli v obchoďáku v Praze,
nevím teďka v jakým. Jo, Centrum Krakov se to jmenuje. Myslím, že jdem do Polska, my jsme jdem do Prahy. A hráli jsme tam na nějakým tom náměstíčku celý set, prostě celý koncert. A začali jsme to zvučit a hnedka vedle toho pódia byl obchod. A tam byla nějaká starší paní, třeba 70 oberlička, tam začala máchat tou hručičkou a řvát. To tady, zaspávala si uši. Říkala, co se dá dělat, no oni si nás pozvali, my za to nemůžeme. Takže jako fakt všude, aj festiáky, aj různý dny města, vynobraní a tady tyhle ty věci, to všechno jako už máme projetý a všechno se plánuje i na příští rok úplně stejně. A máš třeba nějaké místo, kam se rád vracíš, nebo nějakou jako nejsilnější vzpomínku na to máš? Brno. Vždycky Brno. Ne, Brno jako je fakt super, protože jak je to studentské město, tak ty lidi tam chodí si to užít a je to fakt jako, že vždycky to má skvělou atmosféru. Ale třeba jako kdyby můj nejsilnější zážitek z pódia není ani z Česka. To je, když jsme hráli na Slovensku před Iné kafe v Sebechlebech, což jsem ani nevěděl, že taková obec existuje, než jsme tam jeli, tak oni tam mají nějaký slavnosti ohledně určitě nějakého alkoholu. A to si pamatuju, že tam tehdy bylo 3000 lidí a my jsme vylezli na to obrovský pódium, na kterém jsme ještě nikdy nehráli takhle velkým a před náma ten dav. A jsme se zhroutili všichni, ale bylo to strašně super. A i ty lidi, na to, že nás absolutně neznali a ještě jsme tam jako přijeli jak Čehuni zpívat česky, tak jako pařili a skákali a pískali a spousta se nás jako potom s náma fotilo a bylo to jako fakt, to byla skvělá atmosféra a to mám jako zarytý hodně, hodně hluboko. A teďka každý koncert z politiku je dobrý. Jako zažili jsme snad špatný koncert tuhle tu sezónu. Vždycky ty lidi tam jsou a vždycky jako to znají a je to strašně příjemné, když ty lidi dávají tu odezvu zpátky. No. A když se teda bavíme o nějakých těch vystoupeních 3000 lidí, vnímáš nějaký tvůj největší hudební úspěch, nebo myslíš, že ještě tebe něco čeká na té cestě? Nebo to ani tak nebereš třeba jako úspěchy, že to je prostě život? Já tady tyhle ty cíle si od určitý doby nerad stanovuju, protože já jsem si říkal právě s platonikama, budeme fungovat, dokud na tom pódiu všichni neumřeme stářím a budeme vyprodávat jako haly a ono to tak nedopadlo a bylo to vlastně strašné zklamání, že, protože to z určitý části visela i na mě ta zodpovědnost, jako na frontmanovi, že jsem to jako kdyby nedokázal dovést do té fáze, kdyby to fungovalo takhle. Ale si nějaký přímo hudební cíl. Ono teďka je to docela těžký, protože Outučko už dneska vyprodává úplně každý. To byla kdysi jako taková modla. Udělat Outučko znamenalo něco jako v republice a teďka už tam je každý úplně. Kuzup třeba. Jako, chápu, že Kuzup je prostě sledovaný a já ho mám rád, mě ten humor baví. Ta hudba mě taky docela baví. Není to něco, co bych si ale poslechl, jakože sám od sebe, když to slyším, tak mi to nevadí. A je to už takový, že to prostě ztrácí prestiž podle mě, tím, jak tam je úplně každý a skoro každý to vyprodá. A když to vyprodá, tak to udělá znovu, jako za rok, anebo ideálně za dva dny. Takže to, pro mě tohle to vždycky byla, jako kdyby modla, udělat Outučko a pak už vlastně člověk může maximálně na Strahov vyprodat tady u nás v Česku a pak to docela jako končí ty možnosti. Ještě hodně Ostravar Arena se jezdí jako tvrdí lidi, tak. Jo. Ostravar Areně jsme točili Lucii, no. Jo, super. Ale jako jo, ty arény jsou určitě něco, co člověk, když dělá a vyprodává, jako třeba teďka dělají Miraj, tak už to je jako obrovský úspěch. Prostě na české scéně tam už není fakt jako moc kam dál to posunout. Což na jednu stranu je super, že dosáhnou jako kdyby toho topu, a na druhou stranu je to vlastně docela blbý, protože už není kam, jakože je zastropováno, prostě konec. Ale jako já věřím, že Mirajové něco vymyslejí, oni udělají nějakou, vybourají nějakou část lesa a tam postaví třeba v Brně, prostor, no, třeba vybourají část Brna a postaví tam prostor pro 80 tisíc lidí třeba. No tím, že jsi ještě zmínil Platonik, já jsem si vlastně vzpomněl, že vy jste měl takové velice speciálního zvukaře. No, shodou okolností je to tady náš pan kameraman. A on se teda jako vždycky chválil, že jako vždycky bylo všechno fajn, nikdy nic nepokazil, že nemusel nikde běhat, natahovat strunu na basu. Kecá. Ne, my jsme
kolik, 3-4 koncerty třeba jsme spolu dělali? No, než jsme se rozpadli, takže on vlastně byl ten katalyzátor toho rozpadu. Poločas rozpadu Platonic. Ne, bylo to, ono to je vždycky super mít takového člověka v týmu. My jsme tak fungovali 9 let bez toho člověka. A musím teda říct, že každá akce, jako zvukaři jsou, omlouvám se všem zvukařům, jsou strašně zvláštní sorta lidí. To jsou fakt jako případ od případu. Nejčastější ty hlášky, na to jsou celé webovky a fanouškovské stránky hlášky zvukařů. Jako, no, to Lucka Bílá zvučila, byla s tím v pohodě, nevím, co si těžujete. A tak ty jako dostávat, já jsem kvůli jako zvukařům si pořídil asi po 4 letech hraní konečně vlastní mikrofon, protože dostávat každý koncert před pusu mikrofon, který smrdí po guláši a po česneku a po cibuli, je fakt jako něco. A když má člověk jako takovýho... Hlad, tak se to hodí zrovna. Co to? Když má člověk hlad, tak to má svačinku aspoň. No, jako já úplně nevím, to tam taky už může být třeba měsíc, jo. Takže to není úplně vydatná svačinka. Ale někdo takový v týmu je vždycky určitě super, protože jednak tu kapelu zná jako osobně a jednak zná třeba i ty songy. Což si zná, ne? Třeba dva. Jeden. tak je to super, že i ví, jak, co se kterým songem jakoby dělat. My teďka v Poetice taky máme vlastního zvukaře, který vlastně s náma jezdí a to je jako fakt bájo, protože nemusíme řešit to, že něco chybí, to je nejčastější problém. Co tam máte? No, my jsme posílali stage plan a já jsem si ho nepřečet. Aha, takže potřebujete 300, ani mám dva. Takže kolik potřebujete kabelů? No, tam dvě XLRka, mám jedno. No, takže to je vždycky takový jako problém nemít toho člověka v týmu. A je to super, když takový jako je. No. Takže já si nemůžu stěžovat, bylo to fajn. To musíš taky dodat to, že byste ten stage plan ani neměli. My jsme měli stage plan vždycky a prosím, přestaň na mě měřit tou zbraní. Tak myslím si, že co se týče té hudební kariéry, jsme si vyčerpali všechno, co se tak dá vyčerpat. Tak bych se teďka pomalu posunul, protože ty působíš jako kameraman a hlavně asistuješ Radimu Věžníkovi, to je asi největší kameraman v Česku. Co se týče hudebních klipů teda? Jako má portfolio určitě, který by k tomu sedělo, jakože největší, ale ona ta konkurence je překvapivě docela velká v těch klipech. Je tady jako Ondra Kudin, který točí skvělé klipy, je tady Mahdís, který točí skvělé klipy a spoustu dalších, třeba Jan Strach a tady tihle. Radím taky, patří mezi tu špičku, ale je to, ono totiž být v té špičce u nás je takový docela problém, protože když se většinou ty kapely, které jsou jako na vrcholu, se rozhodnou, že budou fungovat, jednou se povede dobrý klip a už pak nechcou fungovat s někým jiným. Jako hudebníci jsou docela takový torpidní tady v tomhletom. Takže když chcou prostě spolupracovat s jedním, tak s ním pak spolupracují tak dlouho, dokud se něco nepodělá. A my jsme se teďka vlastně s Radimem v týmu dostali do takové fáze, že ty největší jsou vlastně docela rozebraný mezi tady tyhle ty filmaře. A nás se bojí třeba oslovovat menší kapely, protože si myslí, že jsme moc drazí. Protože jsme točili s Mirajem a že jsme točili se Slzou a že jsme točili ze spoustu takových dalších. Což není pravda, že jo, ten videoklip je vždycky šitej na míru a je to jenom o domluvě, takže ano, dá se natočit klip za 40 tisíc třeba, ale samozřejmě radši točíme za 200, sice my z toho máme úplně stejný peníze, ale dá se tam mnohem víc experimentovat, dá se jako víc rekvizit pořídit, lepší prostory, herci, technika, všechno je to, jako se odvíjí ten budget od toho. No. A jak se vlastně vůbec dostal k tomu Radimovi? Bylo to třeba po tom Platoniku, co jste se tak nějak... Jo, my jsme s Radimem točili úplně první klip jako Platonik k songu, který se jmenuje Tráva. A pak si pamatuju, že asi rok na to zháněl v Brně kompars do nějakého jiného klipu a asi mu nevěděl, tak napsal mě, jestli nevím o nějakých lidech, tak jsem mu sehnal asi 15 holek tam tehdy na jednu scénu, kde utíkali městem. A pak se mi ozval na Slzu. Jsme točili klip, kde jsme potřebovali asi dalších 20 lidí. Takže já jsem začínal tím, že jsem vlastně zháněl kompars a občas mi napsal i z nějakou produkci, jestli pamatuju, jsme zháněli starý auto, prostě veterána a produkční nějak neměla čas nebo něco, tak napsal mě.
Já jsem to jako uvolával, což já úplně nesnáším. Strašně teda telefonuju s cizíma lidma. Já jsem mileniál, prostě já nezvedám cizí čísla a když musím telefonovat, tak si to třikrát promyslím a pak napíšu zprávu. Ale jako takhle jsem se k tomu nějak dostal a on mě začal brát častěji a častěji a častěji na ty natáčení. A teďka už, pokud já mám čas, tak vlastně jedu na úplně každý. A funguju už víc jako asistent kamery, asistent režie, občas ostřič. Jako kameraman přímo ne u něho, jako točil jsem jeden klip, když byl Radim doma s covidem, tak mě poslal vlastně s kamerou a řekl, ty už víš, jak to funguje a to natočíš, tak jsem to natočil. A docela dobře to dopadlo na to, že to byl první klip. A no, ono to, jako ta kariéra tady v tomhle tom je jako vlastně super, já to beru takový jako hodně koníček, že vlastně jedeme a potkáme se spoustu jako zajímavých lidí, ať už to jsou herci, ať už to jsou přímo ti interpreti. A do toho se můžu jako mrknout na pořádné kamery a jak to funguje, no, celý ten proces. Je to teda strašně dlouhý pro všechny, co to neznají, tak natáčení trvá strašně dlouho a jedna scéna trvá 3 hodiny natočit, takže je to docela zajímavý. A když jsi říkal teda, že to koníček, tak ty se s tomu věnoval, nebo natáčení obecně na produkci už delší dobu, nebo to přišlo těma komparzama, že se ti to začalo líbit, že jsi viděl vlastně, jak to tam probíhá? Mě třeba jako kamera jako taková, nebo kamery vůbec mě jako nikdy nějak zvlášť nezajímaly. Mě bavil ten proces toho natáčení a že to je takový jako zajímavý a je to nevšední. A po každý člověk vlastně jede dělat něco úplně jiného a nikdy neví, co vlastně jde dělat, jak to dopadne, když se točí venku, jaký bude počasí a furt je to takový jako hodně problem solving, furt člověk řeší nějaký komplikace, což je na každém natáčení vždycky, pokud není komplikace, tak to natáčení nestalo za to. Ale já jsem se ke kamerám a natáčení jako takovýmu, že bych měl jako potřebu točit něco sám, dostal během covidu, během úplného začátku, kdy vlastně já jsem si ještě zlomil ruku tehdy, a byl jsem po operaci a ležel jsem doma a chodili ty e-maily ještě s Platonikama tehdy od těch pořadatelů těch akcí, že ruší akce a každý den mi přišlo 10 e-mailů, že se ruší koncerty. A to byla jako deprese jak blázen a já bych se nezbláznil, tak jsem musel začít něco dělat. Takže já jsem dodělal album tehdy pro Platonik a pak jsem zase musel něco dělat, abych se nezbláznil. A pamatuju si, že jsem tehdy natrefil na YouTube, mi nějak doporučil prostě Petra McKinnona, Matyho Hapoju a Daniela Šifra, co jsou takový jako filmaři a fotografové YouTube celosvětovýho, takový jako celebrity v tomhletom. A hodně mluví o tom gíru a hodně popisují tady tyhle ty technické věci. A mě to tak jako strašně chytlo, že jsem si musel koupit foťák a musel jsem začít jako zkoušet. A od té doby teda, nevím, co si o tom myslí, Radim třeba, možná má z toho radost, ale já jsem mnohem víc do toho jako kdyby cpu, že se furt mu koukám přes rameno a co tam dělá a co to a proč dělá tohleto takhle, protože mě začala jako kdyby ta filmografie jako taková mnohem víc jako kdyby zajímat, než tehdy třeba v těch začátcích, kde to bylo jenom jako wow, to je pěkně postavený set a tady je herec, kterýho znám z televize. A teďka je to víc o tom, to jak udělat tady, vidím každý film, a jak udělali tenhle ten záběr, a jak tam fungují světla, a proč to vypadá takhle dobře, a když to natočím já, tak to vypadá blbě. Takže je to takový, celý to odstartoval covid, no, tady tohleto, takže všechno zlý, asi hádám něčemu dobrý, aspoň teda v tomto případě. Takže když se třeba koukáš na filmy, tak to komentuješ, že jako tady je špatný světlo, tady se mi líbí to světlo. To si nemyslím, že bych to jako nějak kritizoval, ale rozhodně nad tím přemýšlím. Ono to je taková pracovní deformace. Já tam aj už tolik let s písničkama, že já mám obrovský problém poslechnout si písničku jako písničku. Já když ještě tím, jak dělám produkce, jako prostě hudební aranže a tady tohle, tak já přemýšlím, jestli to rozložím v té hlavě na vrstvě tu písničku a přemýšlím, co tam je ten synťák, a jaký to je zvuk, a jaký to je plugin, a co na tom je ta kompresor, a jak to nahráli, a jaký mikrofon. A je to taková jako pracovní deformace. A u těch filmů bohužel jsem si to udělal taky, no. Takže já už vlastně můžu hrát jenom hry, doufám, že dostanu nějaký ambice k tomu být třeba developer nebo něco takového, protože pak už nevím, co bych dělal. Takže koukal se třeba přítelkyně s tou ráda na filmy nebo poslouchat s tou pracovní deformací, nebo to je jako, já že, věřím, že jo. Že zase to komentuješ. Tak... Já se pokouším jako to udržet v sobě, ale vím, že třeba jsem se dozvěděl relativně, no tak před rokem třeba, že vlastně veškerý hollywoodský filmy se točí tak, že tomu herci nikdy nejde světlo do obličeje ze stejného úhlu, jako jde kamera, že vždycky se točí, jako kdyby ta tmavá strana. A začal jsem si toho všímat u všech filmů a to
bylo třeba první dva měsíce, když jsme se koukali na nějaký film, tak jsem říkal, tady, tady ho má, tady to takhle natočili. Takže to asi, jako, asi to může být otravný, no trošku, že o tom teďka nepřemýšlím zpětně, ale myslím si, že se jako držím a já spíš mám problém, že my se koukáme na takový ty klasiky, které už známe třeba teďka s Vánocem, začala sezona Harryho Pottera samozřejmě. A tím, jak to známe oba, tak máme takový jako monolog každý, kdy říkáme ty repliky v průběhu dvou hodin celého toho filmu. Sousedí jsou nadšení, no. Dělíte si role, jo? Že ty jsi třeba Jenny. Ne. My to tak říkáme dohromady, no. Většinou ty vtipný hlášky, ono tam jako nevždycky je to, ale je to tak i u Deadpoola třeba, my máme Deadpoola a Marvelovky obecně, takže jako, když na něco vzpomeneme takhle, tak to vždycky řekneme dřív, než to řeknou oni. Což tomu druhému ruka je zkazit večer, ale je to tak prostě. No a ty se teda bavil, že se koukáš tomu Radimovi a přes jako rameno, že tě hodně inspiruje. Taky v Česku máme hodně tu velkou tvorbu, třeba ten Jan Strach, jak jsi zmínil, on má hodně zajímavý metody natáčení, tím, že dělá pro Universal v Americe a hodně on prorazil přes ty one takey v tom Osmo, ty projektu. Myslíš, že by se třeba chtěl podívat k tomu do produkce nebo inspirovat se trošku, že třeba on dělá tady ty one takey takhle? No, jako určitě by to bylo, že byl takový špion trošku. Tak on dělá vlastně ty promek videa, že tam jo, a třeba jo, že by jako behind the scenes. Jako určitě je to nejlepší cesta, jakože myslet si, že natočil jsem, nebo nahrál jsem song, který je hit a udělal jsem klip, který má prostě tolik a tolik milionů zhlédnutí a teď už jako nemusím se nic jiného učit, je strašně naivní a nejlíp se odkoukává právě od konkurence, která funguje. A tím, že já vlastně teďka s politikou točíme třeba s tím Ondrou Kudinem ty klipy, tak je to zase pro mě úplně jiný zážitek, že jsem poprvé v životě na setu s někým jiným, než s Radimem a vím, co tam funguje a co tam nefunguje. A z toho jsem schopný jako kdyby třeba přenést návrhy k nám, co jako třeba my máme lepší, ale tohle to máme o dost horší, tak pojďme zapracovat tady na tomhletom. A je to... Jako, já se necítím úplně komfortně s kýmkoliv jiným, protože s Radimem už pracuju fakt třeba 6 let, jestli nekecám, 5-6 let. A je to takový už aj hodně kamarádský ten vztah a jako vždycky něco řešíme, ať už ke klipu nebo cokoliv jiného, on docela jezdí na terénním kole, takže furt mi posílá nějaký videa s bajkama, mě to absolutně nezajímá. A on mi to furt posílá. A jakože... Prostě řešíme něco většinou v pozdních hodinách večerních a cinkle mi zpráva a začneme to řešit a já se u toho začnu chlámat, protože to je prostě jako v rámci jako přátelský konverzace sranda. Přítelkyně vždycky jako pan Vožek, kdo ti píše, zase takhle vydám, no radím, jo, vy jste jak manžele a takže to je jako v tomhle tom. Na jednu stranu by to bylo asi super podívat se třeba i na profisety v Hollywoodu. Ale já vím, že třeba když jsem byl jednou na natáčení České televize, že jsem tam úplně jako omylem zabloudil, tak mně přijde strašně bizarní to, že tam je jako člověk na každou malou věc. No, že tam je člověk, který jenom podává lepící pásku prostě. Co jeden. A za to je placený. Tak my to platíme, tak. No, jako je to takový zajímavý, jo? Že je to... Vlastně strašně moc lidí a já jsem nerad se tím, nebo nemám dobrý pocit, když jsem v prostoru, který je malej a je tam spousta lidí. A takhle na těch placech velkých to tak asi jako bývá, tam se tomu člověk úplně nevyhne, protože tam je produkční na úplně každou věc. A 5 kameramanů, 6 asistáků a všechno tady tohoto. Takže asi by to bylo zajímavý, ale asi bych potom musel na terapii. No a třeba viděl jsi na YouTube od Most Wanted, oni dělají hodně behind the scenes, kde oni ukazují, jak natáčí ty klipy, že použijí různý ramena, jak točí dronu. Viděl jsi něco z takového, nebo? Ale nevím, jestli přímo tady tohle, ale jako já mám docela rád tady tyhle, když to dávají třeba i za filmama, jakože v rámci prostě velkých produkcí, jo. Když tam je nějaký to behind the scenes a není to točený celý na greenu, ale mají třeba praktické věci. Tak to je jako zajímavý určitě, ale taky člověk, když už v tom pracuje, tak za tom vidí ty obrovský prachy, co to stálo. Ten jeden záběr, teďka jsem viděl dokonce nějaký rozbor z Shiningu, jak je tam ten výtek, jak se z něho vylije ta krev, takže takový záběr stál 100 000 třeba. A to je na 5 vteřin. A jenom tím, aby se to všechno naplánovalo, aby všechno fungovalo, strašný. No vlastně dneska už funguje hodně ta umělá inteligence, že jsem aj viděl zrovna s tím Shiningem, že někdo se to snažil předělat v nějakém programu a docela to vyšlo.
tak myslíš si, že jako postojem času ty praktické efekty půjdou stranou a bude to všechno přes green screen OLED voly, vy hodně používáte? To jsme používali párkrát, je to určitě ulehčení ve spoustě věcech, co se týče hledání lokací, že člověk si tam může vlastně hodit úplně cokoliv, nebo si to klidně natočit předem a pak to na to hodit. Což je úplně úžasný, že se nemusí člověk úplně spolíhat na praktické efekty a počasí a tady tyhle ty věci. Na druhou stranu, ona ta lectěna docela dost stojí na ten jeden den a možná by bylo jednodušší si fakt zajet tam někam do lesa, než ten les si tam nechat promítnout. Ale to záleží. Ale tak já si myslím, že třeba v dnešní době už obecně CGI a všechny tady ty efekty hrajou podle mě větší roli než praktický. Furt se jako používají praktický, ale vím, že dneska už se to jako kdyby spíš tím ten film propaguje. Jako použili jsme praktické efekty a mají tam jeden. Ale prostě tady se stalo a já nevím, tam tady vybuchla budova a my jsme to udělali úplně prakticky. Jsem to tak dělal kdysi furt, že? A CGI tohle to začíná postupně nahrazovat a furt jako, že je lepší a lepší. To už dneska člověk skoro nepozná, co je jako CGI a co ne. Umělá inteligence, jestli je v tomhle tom lepší, já jsem docela skeptický vůči AI, protože jako se tak trošku bojím, že nám vezme práci v tom kreativním odvětví. Už přece jenom teďka myslím si, že Beatles vydali písničku, kde zpívá John Lennon, který už je 40 let, no 50 let mrtvej. Takže oni totiž vykopali nějakou část té písničky a i Queen vydal. Ale to byla poškozená nahrávka, to opravilo. Jakože AI jenom opravilo tu nahrávku. Jo, že byla poškozená, oni jako vezme nějaký hlas, ty toniny a spraví to. Já jsem třeba teďka narazil na Instagramu na profil, kde je člověk, který bere scény z Pána prstenů a těma hlasama těch dabérů ty hodí do AI a napíše jim úplně jiný slova, takže se to udělá vlastně jako parodie, ale v původním znění jako těch dabérů, což je úplně strašně creepy. Ono to umí měnit i pusu, jsem viděl, že... No taky, to už dneska umí fakt všechno. Vzhledem k tomu, jak já třeba docela často používám AI ve Photoshopu, tam ten generative fill a tady to, když prostě něco vyfotím a něco mi vadí na obrázku, tak to snad odstraním, anebo tam naopak něco přidám. A už vím, že se to dá i s videem pomalu, že Adobe už na tom pracuje a to je dost děsivý. Jakože na jednu stranu je to super, že to dokáže ulehčit spoustu práce, na druhou stranu úplně vidím ten potenciál toho, proč bychom si tady najímali profíky, když můžu napsat do AI, co chci a ono mi to za den vykopne. Jako na jednu stranu je to určitě jako technologický zázrak, na druhou stranu je to fakt děsivý. Ale třeba zpívat nezačnou se od sebe. To už umějí. Jako umí, ale asi neumí jako sami vyrábět. Dokonce už je plugin, co jsem se koukal, kde člověk v MIDI nakliká noty, napíše pod to text a ono to zaspívá. Takže je to děsivý. No. Ale co mě uklidňuje, že zatím není žádný plugin, který by byl schopný udělat kytaru živou. Že jsou různý jako samply, který se prostě pustují, ale to, jak se dělá prostě zvuk klavíru tím, že se zahraje na klapky, tak ta kytara ještě takhle nefunguje, aby to bylo dobrý. Takže ještě mám třeba 2 roky čas, kde si můžu užít svoji kariéry a pak asi půjdu kopat kanály, no. No, dělá to AIčko můžeš. No, nebo to je. No a když jsme se bavili nějakou technologii, tak co ty s tím radíme, nebo ta produkce používáte, máte nějakou speciální jako kamery, nějaký redky, nebo... My točíme na redku, která je vlastně Radimová, je to Raven. 4,5, už jako starší kamera, ale furt jako točí, ne, jako krásný snímač. Obrovský problém tady těch velkých filmových kamer, že jsou prostě velký a neohrabaný a ideálně k tomu ještě nemají autofokus a stabilizaci snímače. Což jsou věci, které se dají voželet na tom filmovém setu, kde se to dá všechno jako kdyby připravit předem, jakýkoliv pohyb na slider, na stabilizátor, na stativ. Ale u takových těch akcí, kdy to člověk se snaží chytnout něco strašně rychle, tak už je to víc problém, to prostě neumí a hlavně se fakt to pronese, jako když to taháme 10 hodin na setu, tak to fakt jako, to je taková posilovna, no. Ono to má něco kolem 5 kg, což připadá jako malá částka, no, malá hodnota, ale dává to za 10 hodin. A určitě to asi není levný, já jsem koukal nějaký video od Linuxe, on tu redku zrovna si koukal a tam propojovací kabel za 100 000. Jo, redka je drahá sama o sobě, ale vlastně v tom kontextu zase tak drahá není. Tam nejdražší na něj jsou všechny tady tyhle příslušenství. Jakože karta paměťová, což je vlastně SSDčko, tak stojí kolem 30 000. Baterky na to člověk musí mít, protože to žere baterky jak šílený. To je fakt jako hladová kamera, ta je schopna za půl hodiny intenzivního natáčení prožrat obrovskou jako výmount baterii. Tady ty máme 4 a furt nabíjíme.
a i monitor, náhledák je drahej, samozřejmě k tomu člověk potřebuje mít nějaký dobrý objektivy, protože když na to nasadí nějaký levný sklo, tak to úplně ztrácí smysl mít kameru za jako skoro milion se vším všude, protože to ten obraz zničí, že. Ale je to... myslím si, že dneska už existují menší verze, které fungují asi ne tak dobře, ale hodně se tomu blížej. A tím, že už třeba i v, nevím, co to bylo, Top Gun, Maverick, že tam už se používaly sice jako furt filmový, ale mnohem menší ty kamery od Sony, aby se vezly do toho kokpitu těch stíhaček, tak ta, myslím si, že tady těmhle těm velkým kamerám brzo jako odzvoní a že už na to budou točit akorát fakt ti fajnšmekři, jako když se někdo prostě v dnešní době rozhodne točit na film. Což je jako úžasný, já to respektuju, ale asi bych se zbláznil, proč? To je strašně limitující, že jo. No a šou to dělat třeba atomovku a Christopher Nolan. Ježiši Kriste, to je úplnej blázen, tady tyhle ten člověk. Já vůbec nechápu, jak on na to jako chodí, tady na tyhle ty nápady. To je úplně blázen. Ale jako obrovský respekt zase jemu, že je schopný do toho ten čas a hlavně ty peníze jako investovat, protože to je, tam se může tolik věcí pokazit. Co jsem ještě koukal, vlastně s kým vy pracujete, tak vy jste tady dělali projekt pro Evu Farnou, Mirae, nebo dokonce Rytmuse, myslím. To dělal Ondra. Ondra Kudin s Ondrou Brejškou dělali pro Rytmuse produkci a klip. No, toho jsem nebyl, bohužel. Jo. A tak jak se to s těmi hvězdami, no, jak se s těma hvězdami pracuje? Jako mají nějaký profesionální přístup, nebo to jsou takové, jako, že já jsem hvězda, vy budete poslouchat mě? Dost zajímavý je to, že čím větší hvězda, jako kdyby třeba Mirae, tak tím víc jsou v pohodě. A i Slza jsou strašně v pohodě. To jsou prostě úplně v pohodě na spolupráci lidi. Mnohem větší problém máme třeba s klientama, který nejsou tak velká kapela, nebo na kapely jsou vždycky v pohodě, ale třeba velký interpret, zpěvačka, zpěvák a dokážou jako řešit docela jako malý věci velkým způsobem. Že jsou schopni udělat jako problém z něčeho, co je úplně zanedbatelný. Třeba pro nás jako pro filmaře, oni to prostě vidí jako problém. Takže ono pracovat s těma většíma interpretama je v pohodě. Občas člověk jako třeba dostane nějaké informace, že tamto se jim nelíbí a tam ta zkušenost s nima. Ale my vždycky se snažíme pracovat v takovým jako kdyby přátelským duchu jako z naší strany. To se nám snad ještě nestalo, že bychom se jako s někým dohádali na place, nebo že by se jako nějak křičelo a pokud se křičí, tak se křičí mimo klienta. Takže když my si potřebujeme něco vyříkat, což se jako ano, stane se to, je to časově náročná, občas stresující práce, že si prostě jako zařvem, ale jako ty interpreti ve většině případů, jako v solidních 95% jsou vždycky v pohodě a berou to víc jako spolupráci, než jako to, že my bychom pracovali pro ně a vy teďka teda budete skákat, protože já to takhle chci. Že to je, my máme tenhle ten nápad, my ten nápad zpracujeme, a už prostě to probíhá jenom na výměně názorů, ale jako v přátelském duchu, že to nikdy není, takhle to teda nebude, takhle to nefunguje. Co vím, že docela problém byl, když jsme točili třeba Lucii, tak jsme točili živáky a tam se jako rozcházely názory, že třeba stage manažer nám řekl, že v žádném případě nepůjdeme na pódium s kamerou během toho koncertu, což jsou ty nejlepší záběry a kluci z kapely řekli, v pohodě, žádný problém. A ještě potom, když je člověk na tom pódiu, tak oni za ním ještě přijdou a dělají jako gesta do kamery a prostě prodávají to, že? Protože to pak prodá i to video, ale jako zase chápu stage manažera, že se bojí, aby jsme tam neskopli nějaký kabel nebo nějaký světlo, aby to nepokazilo celou tu show, aby tam prostě během koncertu nechodil týpek jako s obrovskou kamerou vzadu za nima. Ale ono v dnešní době už je to jako docela standard, že na tom pódiu se pohybují foťáci a v kameramani, takže to asi nebude úplně problém, ale to byl tak jako největší problém, co jsme jako hodně řešili, že vlastně Universal a Lucie po nás chtěli jako dobrý video a dostávali jsme tady tyhle ty klacky pod nohy, jako že nesmí se na pódium a nesmí se tam a nesmí se tam a tady prostě se nesmí a tady jsou sekuritáci, ti vás nepustí. A nakonec to bylo v pohodě, nakonec z toho jsou moc pěkný videa si myslím a ta spolupráce taky byla úplně na klid, takže. Tak jo, děkuju. Co se týče té kameramanské kariéry, tak to asi taky dost otázek. Ještě jsem teda vymyslel nějakých pár osobních otázek nakonec. A co máte vlastně s kapelou v plánu? Budete vydávat teďka nějaký single?
Jo, teďka vydáváme single, který se jmenuje Mám pocit, že tě ztrácím. Nevím, kdy vyjde tohle. Do konce týdne si myslím. Do konce, tak to vydáme dřív. Budeme rychlejší. Takže vydáváme single Mám pocit, že tě ztrácím, který vychází 7. prosince. K tomu jsme točili klip 8. prosince, teďka nechci kecat. V pátek prostě. V pátek na začátku prosince, takže to je 7. nebo 8. A točili jsme klip vlastně v lomu Maledivy, který je u Karlových Varů. Zajímavý na tom natáčení bylo, že jsme začínali 7.30 a končili jsme ve 4 hodiny odpoledne. Točili jsme celý den v tom lomu venku v minus 4 stupních za stálého sněžení. Což byl zase úplně nový zážitek z natáčení. Teda jako musím říct, že Ondra Kudin a Native Films, vlastně, který tam byli, tak se fakt hodně snažili udělat co nejkomfortnější, takže tam byl stoleček s kafem a s čajem a plynový bomby a furt se vařilo něco, polívku tam měli, občerstvení. A bylo to fakt jako masakr, hlavně teda pro Ondru, pro zpěváka, který se tam většinu natáčení válel ve sněhu a ještě jsme tam měli vlastně efekťáka, který ho postřelil, jakože filmově prostřelenou jakože košili. Takže ještě dostal petardou vlastně dvakrát nebo třikrát tady jako do žeber. A jestli teda z toho nebude mít zápal plic teďka, tak už z ničeho podle mě, protože to fakt bylo hodně náročný a i pro nás, a to jsme se v tom sněhu neváleli, ale jako přemýšlel jsem, jestli když si sundám boty, tak ještě uvidím palce, nebo jenom černý zbytky. Fakt byla jako kosa. No a do toho teda plánujeme na příští rok ještě album, který je teďka tak z půlky a něco hotový. Ale hodně si teda jako se snažíme vybírat ty písničky, ať to prostě fakt stojí za to, ať to není, že budou 3 dobrý songy a zbytek výplň. Takže na každém songu se jako pracuje hodně individuálně a intenzivně. A vlastně tu produkci dělá Dan a snažím se i já tomu přispět nějak. Ondra potom dělá texty, zpívá. A celý to míchá Filip Vlček, který jako teďka se strašně rozjel, ten teďka míchá úplně všechny a je fakt strašně dobrý. Takže z toho mám radost, že to je vlastně celý takhle profi. No a jestli budou ještě nějaký klipy, to už musím nechat na Ondrovi, no. Protože on píše scénáře a řeší celý ty koncepty a ho vždycky něco napadne a je to většinou super, ale neproveditelný, takže se to musí nějak jako vymyslet, aby to šlo. A co se týče ještě té videotvorby, máš teďka nějaký velký projekt rozdělaný? No teďka plánujeme s Radimem rozjet vlastně projekt s tím, že už nechceme točit jenom klipy, protože klipy jsou dost časově náročný a v dlouhodobém horizontu už vlastně ani ne tak jako perspektivní, protože klipy jdou pomalu, ale jistě do pozadí a vlastně začínají převládat spíš ty sociální sítě a nějaký jednoduchý visualizery a lyric videa a tady tohle, protože ta pozornost lidí prostě klesá a už nemají energii a prostor na to se koukat na 3-minutový klip, když se můžu podívat na 20-vteřinový spot na Instagramu a pak si to když tak dohledat. Takže chceme to rozjet na tu produkci video víc, prostě aj od svadeb po různý aftermovíčka, reklamy a tohle to uvidíme, to všechno teďka ještě hodně v plenkách, chceme teda začínat 1.1., takže sice to je v plenkách, ale už máme třeba jenom 3 týdny na to nějak domyslet a rozjet. Ale tím, že vlastně s Radimem se tam pracuje už dlouhodobě dobře, tak si myslím, že to bude super. Bude to teda hodně práce ze začátku, ale tím, že on už má za sebou to, co má za sebou, a já si myslím, že taky můžu přihodit nějakou hodnotu snad k tomu, tak by to mělo být funkční. A jinak teda samozřejmě mám na příští rok za sebe naplánovaný nějaký svatby, který bych měl točit. Ale to je všechno ještě v dlouhodobém horizontu. No, když se podíváš na nějaký ten další horizont, co se týče pár let, tak kde se vidíš jako víc v hudbě, víc té produkce, tak nějak na půl? Je to složitý. Mě baví oboje totiž. A je to teda v okamžiku, kdy se do toho člověk jako fakt opře, tak je to hodně časově náročný. Protože třeba to natáčení se mi docela často kryje s koncertama a já koncerty nemůžu odříct. To prostě koncerty jsou priorita
Zároveň ta kapela nejsou jenom koncerty, jsou to ty kapelní schůzky, je to to skládání, jsou to různý rozhovory, je to prostě ježdění na vydavatelství a domlouvání, je to natáčení klipů a všechno. Takže je to jako časově náročný a občas jako si říkám, že bych měl dělat jenom jednu věc, abych ji dělal jako fakt pořádně, ale zatím ten čas furt jde ještě docela slušně rozdělit mezi tyhle ty dvě věci. A jak to bude dál? Já nevím. Já tím, že podle mě ta hudba je dost propojená s videem, jako sama o sobě, a i v rámci těch klipů, a i teďka těch sociálních sítí, tak si myslím, že to vždycky bude tak jako napůl, že asi neseknu ani s jedním v dlouhodobém horizontu, ale zase nevím, kdo ví, co bude zítra, že jo? No ještě vlastně jsem se koukal na tvůj Instagram a tam jsem zjistil jako zajímavou věc, že se učíš švédsky. Taky hodně zajímavý koníček, jako jak na to člověk přijde. Úplně stejně jako k té filmařině, prostě během covidu jsem nevěděl, co dělat. Já vlastně ani nevím, jak to začalo. Já jsem si řekl, co kdybych se naučil prostě jazyk, kterým nebudu moc mluvit nikde jinde, než v tom státě, kde se jim mluví. Prostě připadala mě švédština. Přišla mi strašně cool a hlavně i v hudbě mi přijde strašně cool švédština, že ona je taková tvrdší angličtina, ale není to úplně třeba jako němčina, která podle mě v němčině by mělo být trestný zpívat, ale někteří lidi to dělají, to dobře, proč ne? Ale ta švédština je taková jako volnější, je taková plynulejší, spíš jako angličtina. A líbil se mi vlastně ten zvuk celý a i to, že tam jsou písmena, které my prostě nepoužíváme a byla to challenge se to naučit, prostě některé ty hlásky a samohlásky, co oni používají. Tak jsem si stáhl Duolingo, zjistil jsem, že Duolingo je super aplikace na základy, ale v běžné řeči asi člověk nepoužije větu, že sloni mají rádi pomeranče, což je oblíbená věta Duolinga. Tak se začal sledovat i nějaký seriály, což je teda extrémně náročný. To je totiž taková moje teorie, že naučit jazyk se jde nejlíp přes seriály, písničky, hry a knížky. Prostě jako škola je na tohle to super, na základy, jakýkoliv kurz je na to super, na základy, ale pak ten reálný jazyk vypadá úplně jinak, když jim mluví někdo, kdo jim mluvit umí. Takže jsem začal koukat na nějaký tyhle ty, to je jako fakt těžký, ta švédština, když někdo mluví, oni strašně sypou, neuvěřitelně. Rychleji než Angličani, rychleji než Američani. To je jako fakt těžký. A pak nějaký ty švédský songy jsem začal poslouchat od Normandie, Jakob Karlberg je super. A to je to takový, jakože, když si to pustím někde, tak se na mě všichni dívají jako na blázna. A já se jim nedivím. Ale je to prostě, je to, mě to baví, je to takový zajímavá zajímavost. Jezdíš třeba rád do IKEA, že to můžeš tam už přečíst. Miluju IKEA. Jo? Miluju, okay, ale to ještě předtím, než jsem začal učit švédsky. Tam to totiž vždycky je takový pěkný. Tam člověk vlastně má pocit, že přijde domů. Jako, a takhle bych chtěla, aby to vypadalo. Jako fakt, mám rád IKEA, těm názvům nerozumím. Stejně ani když se učím švédsky. Rozumím tomu, co mají napsané na tričkách třeba, nebo to, co mají napsané u těch jídelníčků. To jsem schopný pochytit, ale ty názvy jsou totiž většinou buď jména měst, anebo lidí. A pak občas jako nějaká výjimka asi, ale mi to přijde vždycky spíš akorát vtipný, jakože se uměla kytka jmenuje fejka, prostě to je boží. No a když teda umíš švédsky, řekneš nám třeba něco? Třeba umíš ne. představit? To bych mohl, já jsem totiž strašně dlouho si ty švédště nevěnoval, upřímně. Já jsem měl hodně jako intenzivně během toho covidu, jsem to fakt jako jel každý den na tom Duolingu a každý den jsem se na něco koukal a teďka prostě na to už není čas. Ale pamatuju si takový ty klasický fráze jako hej, jag heter David och jag kommer från Tjeckien. Ahoj, já jsem David a jsem z Česka. A tím jsem skončil. Ale ještě pak můžu nadávat, ale to asi ne. To člověka dostane v cizí zemi hodně daleko. Můžu nadávat jazykem, jakým tam mluví, tak to většinou funguje. To se s kamarádi asi víc s těma lidma. A s kamarádi asi ne, ale rozhodně dá najevo nějakou emoci. Tak abychom aj naťukli trošku víc jako tvůj osobní život, tak z produkce jsme se dozvěděli, že máš psa Beagla, jmenuje se Barney, tak ho můžeš představit divákům. A je to skoro Beagle, maminka byl čistokrvný Beagle a tatínek nikdo nevíme, co byl, protože to byla desetiletá fenka tady z hranic na Moravě,
kde prostě byli na baráku a nějaký cizí pes, když byli pryč, přeskočil plot a nakryl jim 10letou fenku. A z toho se narodilo 5 štěňat, z toho jeden je Barney, který vypadá teda hodně jako beagle. A je to... jako takhle, je to rozhodně můj nejlepší kámoš, já mám totiž radši zvířata než lidi. takže v tomhle tom je to super, ale jestli jste nikdy neměli štěně jako psa, tak se připravte na spoustu zničených věcí a spoustu probdělých nocí a doškrábaných a dokousaných ruk, než se to naučí aspoň trošku fungovat. Ale on už má 3 roky, takže už je docela klidný. Už jenom třeba o 1:30 ráno se rozhodne, že je super čas si zaběhat po bytě, tak jako pozazuje poštáře a stáhne ze mě peřinu a jako řádí, ale je to super. Já jsem vždycky měl rád psy a vždycky jsem chtěl psa a měl jsem i v dětství Yorkshire, teda psa. Je to prostě časově náročný taky. Cítím se vždycky blbě, protože jako ten pes chybí, když takhle jezdím pryč, protože se těším na to. Je to fajn, když se člověk vrátí domů a někdo ho jako fakt nadšeně vítá. Když se vrátím ve 3 ráno z koncertu, tak přítelkyně většinou spí a když ji probudím, tak se ptá, kde jsi byl. A pes je vlastně, ježiš, star, seš tady, já mám takovou radost. Takže to je super, to je takový příjemný, že existuje nějaký takový tvor, který vlastně člověka miluje jenom za to, že ho párkrát pohladí a dá mu žrádlo. A že s tím občas jako zajde ven, takže to je parádní. Tak jo, děkuju. Už jsme se pomalu dostali na konec podcastu, ale my jsme si tady připravili ještě takovou malou disciplínu. Ježiši Krista. Já poprosím pana zvukaře. My jsme to celou dobu schovávali, protože pan zvukař to tady ladil celou dobu. Mm-hmm. Než si přijel, tak tady máme kytaru, tak jestli bys nám něco zahrál, něco, co takovýho třeba se učil. Je to fakt takový začátek a myslím, že se můžu zaručit za to, že pan zvukař to naladil perfektně. Ježiši Kriste, hele, ale to je pádlo. To je úplně přesně ta kytara, kterou jakože dobře, má o 2 struny míň, jo? To už je to basa, no, ale tak. Je to basa, ale to je úplně přesně ten typ, co jsem měl jako tu první kytaru, úplně přesně, a taky jsem měl počmaranou, co to je napsané? To ani nepřečtu, co to je. Našla se pro někde u koupelnice, jo? Aha, já jsem si říkal, tak je mě voní. Ne, to je jako to, to je mega, na stěnu. Ale tak zahraješ nám něco? Já právě, schválně, jo, jestli ty já co já s tím mám dělat. To je fakt nalazený. Ty vole. Ale ty vole, jako nevím, co na to mám chytnout. To byl hodně jazzík. To je krása, to je úplně... Takhle se dneska dělá hudba. No to je krása. Tak jo, to teda děkuju za tohoto krásné překvapení od popelnic. Mě by strašně zvěděl... Píchora? Kdo je Píchora? No, ten, kdo to tam dal k těm popelnicím, takže. Tak hezky jsi to podepsal. Tak hledáme pana iritující Píchora. Hledáme pana iritujícího Píchora. Kytaru najdete tady na průmce a čeká na vás navazaná, takže. Tak jo, dostali jsme se na konec podcastu, já to nebudu nějak zdržovat, poprosím jenom, když to zazdílíte, dáte lajky, možná nějaký komentář. Já děkuju tady Davovi, že přijmul pozvání a že jsme se tak fajn pokecali, tak jo. Já děkuju za pozvání. Mír a lásku vždycky.